V dnešní době řeší většina klientů hlavně energetickou náročnost nemovitosti. Dnes tu pro vás mám nadstandardně úsporný bungalov o velikosti 5+KK v obci Ostrata. Mé jméno je Jan Minařík a pojďte se se mnou na dům podívat. Najdete tu také saunu a tenhle velký bazén pro chvíle pohody a odpočinku. Pokud se vám nemovitost líbila, neváhejte, zavolejte mi a hlavně buďte bez starostí.